prezenty? Jo. Budeš si to klikat? Tak já budu stručný jako vždy. Asi mě znáte, jsem Pavel Ružička, jsem zakládajícím členem Bemlabu a mám tady připravený kratičký talk o něčem, čemu pracovně říkám Kinetic Contest. Jedná se o nějakou soutěž, kterou pořádáme jako tři subjekty, totiž Bemlab, jako první český hackerspace, druhým organizátorem je Datarama, což je technologický portál v rámci serveru aktualně.cz, který informuje o technologiích a podobných věcech. Jestli máte zájem o nějaký docela kvalitní informace z této oblasti, tak rozhodně doporučuji Dataramu se podívat. A za takový uměleckější směr je tady Ciant, který nám poskytne určitou odbornou podporu. Lidi, kteří zatím stojí, možná znáte Honza Kovalík, novinář, léta pracoval ve Spektu, nějaký čas v jednových novinách, že v zahraničí, a je vlastně iniciátorem celé této akce. Za Ciant potom Andrej Boleslavský, toho si obzvlášť zapamatujte, protože pokud byste se do této soutěže přihlásili, tak on vám bude poskytovat odbornou podporu, bude vám pomáhat s tím, jak zrealizovat ty vaše nápady. Je to, tenhle člověk je nějaký umělec, fotograf, má poměrně letitý zkušenosti s vývojem různých her, pořádá workshopy, jedna s Arduinem, Kinectem a dalšíma různýma věcma. Mimo jiné, tady v červnu u nás měl workshop na téma Kinect, tady je úroveň, kde si můžete podívat na tu prezentaci, a za Brmla to organizačně zajišťuju já. Soutěž spočívá v tom, že vezmete hardwareový zařízení, který možná znáte, od Microsoftu Kinect, přidáte k tomu nějaký svůj nápad, který si přihlásíte do soutěže a pokusíte se ho nějakým způsobem zrealizovat. Pro vítěze případní jsou tady připraveny nějaké poměrně zajímavé ceny. Jak to časově bude probíhat? Dneska 1.9. v podstatě to startuje, takže mám tu čest to slavnostně oznámit. Na aktualně.cz je připravený web, který se tyhle soutěži bude věnovat. Ode dneška je spuštěný, potom na konci bude URL. Do 15. října máte možnost posílat přihlášky do té soutěže a v podstatě v průběhu té soutěže, jak už jsem říkal, Andrej bude k dispozici a bude poskytovat v podstatě zadarmo support. Dále jeden Kinect tady máme v Bemlabu, takže když si s námi dohodnete, že chcete přijít, to se týká i lidí na streamu, i lidí, co se přihlásí na ten web, dohodnou se, že chtějí sem přijít, chtějí si tady s tím Kinectem hrát, něco si na něm vyvíjet, není problém. Samozřejmě jenom tady, jako nebude poučovat nikomu domů. A na 30. listopadu potom tady v zřejmě prostorách Bemlabu bude finále, kde ty hotový zrealizovaný projekty lidi převedou. Bude tady někdo z Microsoftu, bude tady Andrej, budou tady nějaký prezentace Bemlabých projektů a hlasováním vlastně diváků se vyberou ty nejlepší projekty. To byla první část o té soutěži. Teď trošku techničtě, co to ten Xbox je. Všichni to asi znáte pod logem Microsoftu, ale v podstatě Microsoft do toho dodal jenom nějakou softwarovou část. Hardwareově to má na svědomí firma, která se jmenuje PrimeSense. Je to firma, která je založena v roce 2005 a headquarter mají v Izraeli. Některé ty řešení, které jsou v tom hardwareové, tak mají patentované, tady jsou nějaké odkazy, které si potom můžete tady podívat. V principu je funguje Kinect. Je tady nějaká scéna, prostě v běžném viditelném spektru, je tady nějaký hardwareový zařízení. To tady má nějaký emitor infračerveného světla, který vlastně svítí nějakým razcem do té scény. To světlo se odráží zpátky a tady je vlastně kamera, která to v tom infračerveném spektru snímá, to, co se obrací, tady nějaký čipy, to zpracuje a v podstatě takhle si můžete představit, že ten Kinect vidí ten prostor před sebou. Co je světlejší, to je jakoby blíž k tomu Kinectu, tohle samozřejmě je stěna zavřatá jak malá. Že? Tím má jakoby ten Kinect informaci o té hloubce té scény. Tohle je vlastně sejmu ten vyfocený ten raster v tom infračerveném spektru. Není to vysloveně jako náhodný zhluk prostě bodů, ale vidíte, že jsou tam nějaký vzory, že tam taková šachovnice. Některé ty pole jsou tmavší, některé jsou světlejší, tady jsou nějaký ve středu každé dlaždice jsou nějaké body.
a on, jak se mu prostě zdeformuje ten obraz tohohle jasnu, tak si dopočítá vlastně, jak ta scéna vypadá. Takhle vypadá vlastně ten hardwareově, ten Kinect. Jak už jsem říkal, tady je ten infračervený emitor, infračervená kamera a RGB kamera, která vlastně doplňuje tu informaci v tom viditelném spektru. Potom jsou tam 4 mikrofony, které jsou schopné rozeznat, odkud bude jaký zvuk. To je tam proto, že když vlastně před tím Kinectem primárně učili vlastně pro Xbox, aby hráči před tím stáli dělali nějaký pohyby, že jo? A to se nějak jako odráží do té hry, tak kromě toho jsou v tom Kinectu vlastně možnost jakoby chatovat, nějak analyzovat ten audio stream. A on, aby poznali, který zvuk jde od jakého hráče, tak vlastně tam má ty mikrofony, které jsou jako prostorově nějak citlivý na prostor. No a pak jsou tam nějaký motorky, které tomu Kinectu dovolují se vlastně naklánět nahoru a dolů. No a USB konektor, že jo, protože se to přikryje přes USBčko. Tohle je v podstatě to samý, akorát v blokovém schématu, to znamená zase tadyhle ta analýza toho té hloubky té scény v tom infra, ta RGB kamera, audio, chip, flash, USBčko. Tady jsou nějaký parametry toho, jaký to má rozlišení XY, rozlišení do hloubky, framey a tak dále. Jedna z věcí, které se si člověk všimne jako první, že to má maličko zpoždění samozřejmě, protože to analyzuje, tak ten průměr se udává těch 40 milisekund. Když budete chtít pro ten Kinect něco vyvíjet, tak existují nějaký vývojový prostředí, nějaký APIčka. Samozřejmě něco vydal Microsoft. V tom SDKčku můžete programovat v C++, C#, Visual Basicu. Potom existuje nějaký ještě další řešení pro Windowsy. Stejně tak můžete zvolit Open řešení, to je asi to nejznámější, je ten Open Kinect nebo FreeNect, což je ten vlastně, který vyšel 2 dny po tom, co to vydal Microsoft. Jo. Ono se potom nakonec ukázalo, že iniciátorem toho jakoby hacking kontestu byl jeden zaměstnanec Microsoftu. Existuje ještě jedno APIčko, respektive set APIček, který umí pracovat s různýma zařízeníma a Kinect je právě jakoby jeden z nich, s kterýma to umí. Výhoda toho je, že to funguje na 23-bitových Windowsech, funguje to na Ubuntu, i 64-bitových. A co je ještě zajímavější, tak zatím za tohle organizací je to neziskovka a jeden z členů té neziskovky je PrimeSense, což je právě ta firma, která to hardwareově vyvinula. Tady je nějaký výčet toho, co to APIčko vlastně uvnitř řeší. To já tady mám naznačený obrázkama. To znamená, to APIčko za vás řeší takovou věc, který se říká analýza scény. To znamená, že on je schopný si nějak pamatovat, že tohle to je jeden hráč, tohle je druhý hráč. A to ten zbytek je prostě nějaký pozadí, který si až tak nemusí všímat. Stejně tak je schopný prostě najít si tu postavu v té scéně, namapovat na nějaký skeleton a ten si tam udržovat a vlastně analyzovat teda ty pohyby celého toho těla. Další věc je rozeznávání gest, protože na to ovládání dost času jsou používány nějaký gesta, jakože zamáváte prostě na ten Kinect nebo něco ukážete, dáte ruku takhle, připažíte a na základě toho jsou namapovány nějaký prostě reakce toho. Takže prostě, když zamáváte, tak on si vídá, kde ta ruka by měla být u té postavy a tam se na to soustředí, analyzuje to. Skončila druhá část a třetí část, to už vás si trošku namlsat, kdybyste se teda chtěli do něčeho pustit a měli třeba ideu, co udělat, tak tohle je jeden z takových příkladů, co se s Kinectem dá udělat. Řešili to v univerzitě v Německu. Je to vlastně pro nevidomí lidi, aby se mohli orientovat v prostoru. Spočívá to v tom, že ten člověk má na hlavě helmu, na ní má namontovaný Kinect, má samozřejmě brýle, aby jako nic neviděl, na zádech má batoh s nějakým notebookem a tady kolem pasu vlastně má takovou textíli, takový pás, do kterého jsou našití motorky a v závislosti na tom, kde vlastně v prostoru je nějaká zeď nebo nějaká předkážka, tak ono mu to vybruje a on je schopný se orientovat podle toho. Tady bych prosil, jestli tím bych možná skončil tu přednášku, ale pokud vás zajímá ještě další příklady, tak tady mám pár videí, které jsou asi 2 minuty, kde jsou další ukázky. Když si je chcete vidět, tak si můžeme pustit. Jo. Já jsem za určitě. Měl bych slyšel, kolik mám. Máš tam zvuk?
Mám, no, čekaj. Jo. Mám. Tak schválně. Moment. Tak to už nám musím vnout, poprosíš to babuli. Nevím, který je ta čtyřka. No. Tak to bude přímo. Tady píšou čtyřka. Tak nedrží, že no. No. Takže tady jo. Besides exploiting the fact that it's an actual 3D camera, people are harnessing it to play all sorts of games with their hands in the air like they just don't care. For example, Minecraft, Mario Kart, Super Mario Brothers, or this guy who made a demo of 3D Tetris where your hands manipulate the pieces and you can move your head to change the screen's perspective. A few days ago, Kevin showed you a guy who used the Kinect to motion track his nipples and cover them up. Well, if you're less shy, do what this guy did. Program your Kinect to recognize and reify your air guitar. It's like playing Rock Band, but without all the plastic paraphernalia. This guy let it detect his body, but then replace it with the back wall to make him the Invisible Man. Creepy, right? Well, not as creepy as this. Here's someone who took the Kinect's recognition of his body and had it transform him in real time to a giant pillowy blob mutant. In case you're curious, yes, he did make a follow-up video with his cat. But why not mount the Kinect on a robot and use it as the robot's eyes? Well, these people did, and since the Kinect sees in 3D, of course, it's a flying robot. Question: what if the Star Wars kid was not only a dork, but also a geek? Answer: he may have done what this guy did. Use the Kinect to track a wooden stick and give it a lightsaber overlay. Or, if you prefer Christmas lights, check out this girl who can control lights like a conductor by waving her hands. To see more of these and other Kinect hacks, or to get pointers on how to experiment yourself, check out KinectHacks.net or follow the links in this video's description where links to everything I covered can be found. Oh, and let me know in the comments below. Tohle je asi případ klasický fyziky, to si dokáže představit, že tam prostě panáček, který hejbe s kostičkama, že jo, a může se prostě různě skládat. A ještě možná bych pustil tohle video. Mm-hmm. Člověk samozřejmě normálně stojí na zemi, že jo. Tady je vidět, že vlastně díky té jedné červené kameře to furt bude ve tmě, že jo, taky ne. Ale to asi stačí. Takže tady máte model, na který se můžete podívat. Model když tam by mělo fungovat. Těšíme se na vaše přihlášky, projekty a uvidíme se 30. listopadu. Děkuju vám za pozornost. Za kolik to mám? Za jedna. Za minutu. To by byl moc dobrý. Jo.